Učení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája, malá uličnice včelka Mája. Tady máš trochu medoviny z vřesu. O, to se nedám dvakrát prosit, sladké, já vždycky moc a moc rád děkuju ti, Májo. Musím ti ale říct, že je pěkně trapné, když je někdo takový hladovec až slintá. To máš sice pravdu, Hope, ale já už jako červíček měl slabost pro sladkosti. To je z té vřesové šťávy, co si ji v loni v srpnu tak pracně sbírala, že ano, Májo? Ano, ale budu moc ráda, když si na ní pochutnáte. Když někoho pozvu, tak mám radost, když mu jídlo chutná. A tenhle tvarohový koláč nám všem věnoval náš přítel Alexandr. Tak mu všichni hezky poděkujte. O, děkuju moc, Alexandře. Ani už nevím, kdy jsem naposledy jedl tvarohový koláč. Jak vypadá lákavě. Puku, už zase slintáš. A je, to je trapas, promiňte mi to. Víte, můj bratranec žije ve městě ve velkopekárně a včera mi od něj přišel ten koláč poštou. A my ho teď rychle ochutnáme, co říkáte? Vezměte si všichni, poslušte si. Tak dobře, dáme si. Podívej, takhle to jde taky. Na druhém konci louky se asi děje něco hrozného. Ano? Co pak? Ty jsi o tom vylíku neslyšel? Prý tam vpadla divoká horda zlých loupeživých mravenců. Cože? Loupeživí mravenci? Ano, a ti sežerou všechno, co jim přijde do cesty. Tam, kudy projdou, není nic. 7 let tam tráva neroste. A opravdu jsou takový mravenci? Před nimi musí utéct každé zvíře, ať už je malé nebo velké. Já jsem o tom kdysi četl v knize Život zvířat. Ten, aby se hned nevytahoval se svým vzděláním. Já to můžu potvrdit. Sám jsem jednou viděl, jak sežrali koně, který nemohl dál. Za několik minut z něj zbyla jenom kostra. Cože, jenom kostra? Ne! To není možné, že by byli takový mravenci. Stejně si ale musíme dát pozor. Říká se na každém šprochu pravdy trochu. Ale nestraš zase, Puku. Jasně, přestaňte vyprávět ty strašidelné historky, je tu zatím taková pohoda. Má pravdu. Mám tu pro vás ještě něco. Děkuju. Podívejte, med. Ten je ale moc dobrý, Májo. Já si vezmu také ještě několik kapek. Máte tam ještě něco, Májo? Ne, to je ale strašné, strašné. Ona, děti, pojďte, pojďte rychle. No tohle, co se to děje? Já se tam podívám. Hopsa. Hope, Májo, Filipu, kde jste? Tady jsme, paní Slunečková, co pak se stalo? Proč tak křičíte? Co je, proč se tak rozčilujete? Snad to není pravda s těmi mravenci. Doufejme, že ne, nebo jste je viděli?
Tak se prosím napijte. Byl tam moc a moc veliký brouk, Májo. Brouk? Ano, on je strašlivě veliký. My jsme před ním utekli. Je větší než kůň. No, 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 to už začínáte fantazírovat. O tak velikém broukovi jsem ještě nikdy neslyšel. Tak teď ho uvidíte. Jde totiž za námi. Vy nás chcete asi postrašit. Ne, ne, je to pravda, jenom nikam neutíkejte. Slyšíte, děcka? Zůstaňte hezky pohromadě. Jak je tedy doopravdy veliký, paní Slunečková? Asi pětkrát větší než největší Pepova kulička. Ani pětkrát zvětšená Pepova kulička není ještě tak velká jako kůň. Kdo z vás tedy mluví pravdu? To je otázka, samozřejmě, že říkám pravdu, uvidíte. Cože? Co to je? Vydává to zvuk jako lokomotiva. Podívám se na to zblízka. Počkejte tady, hopsa. Uspěšme si. No tohle, odkud to všichni jdete, co se stalo? Hej, neslyšel jsi něco, jsem se tě ptal. Proč ti nic neřeknu? Co, proč? Můžete mi říct, co má tohle znamenat? Já to taky moc nevím, slyšeli jsme skřový hrozný výkřik, pojď vedeme. Jedné tlusté dešťovce prý najednou narostlo 1000 noh a stala se z ní 100 nožka. Hlouposti, kdybych já přišla o své nohy, dešťovka by ze mě nikdy nebyla. To všechno je tak hloupé, že se to nedá brát vážně. Fidlo, co je? To i ty máš z něčeho strach? Tam vzadu, tam, kde to jsem. Stát! Kde jsou moje brýle? Kde zase jsou? Kde? Já nic nevidím. A hele, tady jsou. Zdá, nebo před námi opravdu stojí strašlivě veliký brouk? Tak to se ti nezdá. Alexandře, vy přece vždycky všechno víte. Víte snad, co je to za brouka? Možná, že ano, něco mě napadlo. Už to zase začíná. Jednou jsem se plavil z Austrálie na nákladní lodi z banány a když loď odrazila od písčitého břehu na širé moře... Doufám, že budete s tím úvodem brzy končit, protože se buď setmí, nebo nás ten brouk sežere. Já mám pravdu, Hope, ten brouk pochází z Afriky. Já jsem nikdy nebyl mezi banány, ani mě nenakládali na loď, ale mám dojem, že se chce s námi zpřátelit. A víš, že máš asi pravdu? Je to sice hrozně velký brouk, ale mám takový pocit, že on má větší strach z nás, než my z něho. Májo, ty to tak dobře umíš. Řekni mu za nás, za všechny, že ho tu srdečně vítáme. Tak dobře. Pane obří brouku, právě se chystáme uspořádat malou slavnost. Můžeme vás na ní také pozvat? To máme radost. Pojďte s námi. Najdeme pro vás pěkné místo. Yeah. Tak, prosím pěkně. Nechcete ochutnat můj sírový koláč? Je výborný. To je? Už jste byl někdy v Africe? No, řekněte, co si myslíte o hudbě. A který nástroj máte nejradši, pravděpodobně housle nebo snad piano? Má rád housle. Neřekl přece ani slovo. Vy jste snad něco slyšeli? Řekněte nám, co vám nejvíc chutná, listí nebo pilové knedlíčky? Ale doufám, že nejíte žádný hmyz. Ne. To vás nesmí ani napadnout.
Tady totiž vůbec nesnášíme brouky, co žerou hmyz. A vlastně ani hmyz nechutná, že ne? No tak vidíte. A kdo pak jste vy, pane kmotře? Pepo, to je náš host z Afriky. Z Afriky? Vy jste opravdu přišel až z Afriky? No teda musíte vypravovat, já tam mám příbuzné. Teď horech na pokoji je hrozně unavený. Z Afriky až sem je to pěkný kousek cesty. Až si odpočine, určitě nám bude ovšem vyprávět i o tvých příbuzných. Že ano? Viděli jste to také? Nacpe si do úst celý list. Tady nechci strašit, ale takhle nám brzy vyžere celou naši louku. Bylo by lepší, kdyby zase šel tam, odkud přišel. Podle toho, co spořádá, by měl mít sílu jako kůň. Asi si budeme muset dát pozor, aby nám tu neudělal z louky paseku. V tom má Fidla pravdu. Tedy co já bych za to dala, kdyby moje děti jedly jen z poloviční chutí? Že zrovna musel přijít sem k nám? Asi mu nejspíš zachutnala šťavnatá tráva tady na naší louce. Mně je docela sympatický. Nejvíc mu záleží. Ano, ano, jen děhouze pro něj nic neznamenají. Co si myslíte vy, Alexandře? Ale divný společník, od kdy už je tady na louce? No, už to bude skoro 14 dní. Už tak dlouho? Je to zvláštní, ale ještě jsem ho neviděla s někým se na naší louce bavit. Co? Ano, moc hovorný zrovna není, příliš řeči nenadělá. Tamhle jde! Rychle se si schovejte se! Ten by se mi líbil. Slyšeli jste tu bláznivou škatuli? Hopsa, a hop, a hop. Už to, přátelé, začíná. Už dohudou sem loupeživý mravenci. Za chvíli tu jsou. Loupeživý mravenci! Ne, kde jsou? Kde jsi je viděl, Hope? Už jsou na druhém konci louky. Je to asi 100 skoků odsud. Co budeme dělat? Když nic nepodnikneme, tak nás sežerou. Já mám návrh. Budeme proti nim bojovat. Utíkat můžeme přece vždycky, nemám pravdu? Co vy na to? Jsou hrdinové. Nezlob se na ně, Hope, život je jim příliš drahý. Zkus je pochopit, Hope, slyšeli o loupežvých mravencích už tolik zlého. Neboj se, Májo, já jim vůbec nic nevyčítám. No jo, já sám přece moc dobře vím, že se jim nemůžeme postavit na odpor, jsou moc silní. Ale něco se stát musí, nemůžeme přece jen tak čekat, až sem přijdou. Nech mě přemýšlet, možná, že mě něco napadne. Ale to je jen ten obří brouk, nejspíš si tu dává svačinku. No ano, to je ono, hopsa. Hope, Hope, počkej! Promiňte, že vás ruším u jídla, ale mám k vám prosbu. Mohl byste nás ochránit před loupeživými mravenci? Chtěl jsem vám také říct, že my vás tady klidně necháváme sežrat všechny naše listy, tak si myslím, že byste se nám za to mohl odměnit. Tak co? Nic mi do toho není, já nejsem odtud. Tam, co jsem bydlel, mravenci úplně všechno zničili. Ale myslím, že pan Hop má pravdu. Ovšem musíte nám pomoct. Já vám nechci lichotit, pane obří brouku, ale vy jste silný. A když nám nepomůžete, budeme všichni ztraceni. Rozmyslete si to. Velice rád bych vám tu službu prokázal.
ale nejsem bohužel tak silný, jak vypadám. Má ale divný hlas. Okamžitě se přestanete smát, to se nesluší. To je normální, že se mi všichni smějí, protože mám takový pisklavý hlas, ale já za to nemohu. Ani za to, že jsem tak velký a... Za to jste silný. Ne, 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 ne. Určitě máte obrovskou sílu. Ne, ne, to není pravda. Vypadáte jako chlapa, za co tím jste chudá. Řekněte něco, Alexandře. No, totiž nesmíme mu nadávat, to my sami jsme si namlouvali, že je tak silný. On to přece nikdy netvrdil. Rychle, rychle, zachraň se, kdo můžeš. Mravenci už jdou, už jdou, už jdou, honem pryč, pryč odsud, honem pryč. My jsme tu jediní stateční, kteří vydrželi. No, jak to vypadá, asi nám nezbývá nic jiného, než bojovat. Každopádně se od nich nedáme jen tak převálcovat a zmasakrovat. Tak ale... Co je to? To se mi třesou kolena, nemůžu to zastavit, třesou se sami s námi být. Vysmějte se mu. A co pak ty, včelko, snad nechceš s námi bojovat sama, nech to radši, dokud je čas. Jsi hloupá. No ne, a kdo jsi ty? To je překvapení, ty se zvrátil. Co je, no co pak to je? Ty chceš se mnou bojovat, i když jsi větší? Stejně mě nepřemůžeš! Jen murej! To bych slíbit nenechala! Tak co, uznáváš porážku? O ne, to vůbec ne. Slyšeli jste ten hlas? Smát se! Tak takhle, vy se mi smějte! Tak, chlapci, kde jste? Ty ses ale dobře bil. Potlesk pro pana obřího brouka. Teď. Jste fantasticky odvážný brouk, i když máte legrační hlas. Stačí už dost. Pane obří brouku, to jste zvládl výborně. Kdybychom narazili na 10 takových, jako jste vy, měli bychom velké těžkosti. Jen 10 brouků? To nevíte, že po celé louce je těchto brouků nejmín 100 a všichni čekají na vás a vaše mravence? Ne, ne, to ti nevěřím. Ale je to pravda. Jsou tu všude skrytí za květinami a trávou a číhají na vás. Je to tu samá léčka. Na tenhle trik ti nikdy nenaletím. Vy mi nevěříte. Opravdu tady všude po celé louce na vás čeká víc než 100 obřích brouků. Ale jdi, mě strach nenaženeš. Tak to vyzkoušejte. Ale já vám vážně nezávidím. Až těch 100 obřích brouků uvidím na vlastní oči, pak ti uvěřím. Dan tanpa nih.
nic. Prostě tady nemůže. Čekáme. Jsem dovnitř. Se mnou. Ano, se mě, pojďte mi dále, báci. Tamhle. Nemyslete si, že se vás bojíme? To přece není možné, ale opravdu to vypadá, jako by byli na všech místech současně. Chlapci, něco vám řeknu, jsme obklíčeni. Ta včelka má asi pravdu, tohle může špatně dopadnout. Co vy na to spořádaně ustoupíme? Ano, ustup! Je mi to líto, ale ustupujeme velké přesile. A teď zachraň se, kdo můžeš. Pa, naschledanou. Hopsa, a hop. Tak jaká jsem byla, Májo? Měla jsem hlásek jako náš brouk. To tady musím uznat, že jste mě napodobila dobře. Povedlo se nám to a to je dobře. Hlavně, že jste všichni hned pochopili můj plán. Nevěděla jsem si už rady. Všechny by nás pomlátili. A taky musíme poděkovat panu Alexandrovi. Je tak vzdělaný a chytrý a moc nám pomohl. Díky, Alexandře. Ale to nestojí za řeč a taky je mi trapné, že jsem hned na začátku omdel. Víte co? Já vám za to uspořádám slavnost. Ano! Teď na můj návrh vyznamená Mája pana obřího brouka květinovým řádem za to, že zachránil celou louku. Ano, bravo, výborně, ano, výborně. Všichni vám děkujeme. Děkujeme. To je od vás milé, ale nechválte jenom mě. Vy všichni jste byli odvážní a tím jste zachránili svou louku. Ale vy jste byl první, kdo začal a tím jsme se i my přestali mravenců bát a našli jsme odvahu proti ním bojovat. Ano, výborně! Ano, tak to bylo, je to pravda. Ano.